se mi tu nějakou dobu válí kulový čep ze spodního ramena, nebo respektive z ramena z Octavie první generace. Chtěl jsem ho rovnou hodit do šrotu, ale tak než to hodím do šrotu, tak se podíváme, jak ten kulový čep vevnitř vypadá. Jo, tak já to rozříznu a podíváme se, čekám, že tam bude nějaké teflonové futro nebo nějaké plastové futro a v tom bude chodit ten kulový čep. Tak tady toto vyšrubovat spodní čep. Přední náprava z Passata páté generace, z toho Passata, kterého znáte ze všech ostatních videí, akorát chci podotknout, kolik tady je vlastně těch kulových čepů. Kulový čep tady na řízení, druhý tady na horních ramenech, třetí tady na horních ramenech a čtvrtý a pátý kulový čep je tady na těch spodních ramenech. Jo, to asi nepůjde vidět po blbě, jo, ale tady jsou ještě dva kuláky dole. Takže na jedné nápravě, pokud správně počítám, tak by mělo být pět čepů u toho Passata, protože to je náprava Audi. Sunul jsem z toho čepu první manžetu. To je taková malá manžetka, která je tam zabezpečena nějakýma takovýma to kroužkama. Jo, tady je dole. A ta manžeta je tam kvůli tomu, aby držela vazlínu, která je uvnitř toho čepu v podstatě. Jo, když se roztrhne tady ta manžeta, tak pak ta vazlína se dostává ven, ale naopak pak se dostává zase bordel dovnitř. A ten pak vydře ten čep. To se často stává, že se dostane přes prasklou tady tuto manžetku bordel dovnitř do toho čepu. Na tu vazlinu se to jednoduše nachytá a pak už ten čep vydře vůli tomu, že je tam nějaký písek, že je tam nějaký jemný brusný prach. Jo, takže je tam nějaká vazlína, ta to tam uvnitř maže. Očistím trochu tu vazlínu a nějak to rozříznu, aby jsme se tam podívali. A čekám tedy opravdu, jak je tu vidět, jo, že je tam kulová plocha, uvnitř tam bude nějaké futro. Dřív tam byly futra teda třeba bronzové, ale já čekám, že tady už bude futro nějaké plastové. Jo, tak to rozříznu a podíváme se na to. Tady je ten kulový čep v tom řezu. Jo, takže spodní rameno Octavie první generace, přední náprava. Na rameni je tam ten kulový čep. Tady tato část je v těhlici, stažená matkou. A ten kulový čep nám dovoluje pohyb té těhlice s tím kolem. Jo, když zatáčíme, tak se ten čep nějak kroutí. Jo, když jde zavěšení do komprese, tak taky jako se ten čep nějak hýve, jo, tak dovoluje nám ty vzájemné pohyby. Tak, jak jsem teda říkal, tak je to jo, nějaké kovové tělo. V tom je nějaká plastové futro, plastová vložka, řekněme, ve které chodí ten kulový čep. Tady ty zářezy to jsem samozřejmě udělal flexou, jinak toto je normálně kompletně kulová plocha, která chodí právě v tom těle, jo, s tím futrem. Jo, tak to tam nějak je. A tady je teda vidět ten kovový obal a uvnitř je tady vidět to bílé, tak to je nějaký ten, předpokládám, že je to teflon, nemusí to být, já předpokládám, že to bude nejspíše teflonová vložka. Jo, celé to teda ve vazlíně, tu jsem očistil a tak to nějak to tam chodí. Jo. A co je zajímavé, tak ještě jsem z toho sundal, z toho kulového čepu, takový to, jak bychom to řekli, jo, taky nějaké jako futro, pouzdro, nebo to nemusí být úplně pouzdro, ale je to tady na tom čepu, tady. Je to za normálních okolností takto na tom čepu a předpokládám, že je to jo, nějaký jakože, když to hodně zjednoduším, tak doraz. Jo, když to jde doleva doprava, jako úplně dorazu ten čep, jo, tak toto má být, aby to nešlo kov na kov, tak je to nějaká taková plastová objímka, jo, nějaké futérko, něco, co vlastně dělá jo, doraz, v podstatě, aby to nešlo kov na kov. Jo, takže toto je v těhlici, toto je ten samotný kulový čep, tady je ta kulová plocha, jo, která dovoluje ten vzájemný pohyb. Něco málo k výrobnímu procesu. Předpokládám, že tady tento čep se první obrobí, pak se tepelně zpracuje. Tady to tělo, tak toto bude nejspíše výkovek anebo odlitek. Podle toho, jaký to má povrch, tak toto bude
s největší pravděpodobností výkovek, který se pak obrobí. Jsou tam vidět vevnitř stopy po obrábění. A když si představíme, že je to výkovek, který má průchozí díru, tak z této strany je tu vidět víčko. Ta montáž toho čepu probíhá tak, že se vezme ten čep, který se nasadí do toho umělohmotného futra. Jo, nějak takto. Samozřejmě to futro je v celku. A vloží se to tímto způsobem tak do toho čepu. Bylo vidět, že to tam, díval jsem se na YouTube, tak na nějaké videa, na výrobní procesy bylo vidět, že to tam i lisují. Nalisuje to, prostě se to tam natlačí. A pak je tu vidět, doufám, že to bude vidět na té kameře, tak to víčko, které má takovýto nějaký tvar v tom řezu, tak se tam také natlačí a ten výkovek, to samotné tělo, to samotné tělo tam bude mít takový jazyček. A teď to jde trochu vidět. Tak tam bude mít takový jazyček, takový ráfek, který právě po vložení toho víčka se zaválcuje, aby to víčko tam drželo. A pak ten čep samozřejmě vrchem nevypadne, protože tady je menší průměr, než má ten samotný čep. A spodem taky nevyklouzne, protože tam je to víčko, které tam bude zaválcované. Nevím, jestli to jde vidět. Chtělo by to taky třeba naleptat, ale dám tam fotku, taky to bude lepší. Dám tam fotku, kde to bude vidět. Stejné auto, stejný čep, akorát z pravé strany. A tento zkusím naopak rozebrat tak, jak oni to v té fabrice vyrábí. Tak zkusím tady ten ráfek, řekněme, nebo jak bychom to nazvali, jo, ten jazyk, jak já jsem ukazoval, tak ho zkusím ubrousit a zkusíme to rozebrat tak, jak oni to v té fabrice vyrábí. Jo, tak toto, jo, tady tento jazyk, tak já ho zkusím ubrousit. Jo, protože tady to víčko tam drží, se podíváme, jestli to zaostří, jo, tak tam drží tady tím, jo, co to může být, ráfek, jo, taková patka, řekněme. Jo, tak to já zkusím ubrousit a zkusíme to rozebrat tak, jak oni to v té fabrice vyrábí. Trochu jsem se do toho opřel bruskou a toto jsem teda odbrousil a teď to zkusím vyklepnout normálně asi takto přes ořech, že to posadím na ořech a klepnu potom kladivem, takže zkusím to takto nějak vyklepnout. Když tě všechno zradilo, pomůže ti kladivo, tak a je to venku. A tady je to víčko. Tady je to víčko a tady je pak to futro. Je to teda od vazlíny, tak já to očistím a ozvu se. Mám to rozloupnuté, mám to rozdělané. Toto, chvilku jsem tím přemýšlel, to nebude odlitek, to je výkovek. Jo, daleko víc smysl dává to samozřejmě kovat, takže toto bude za mě výkovek. Navíc jsem teď ještě hledal a zajímal jsem informace. Tak některé slijou, ale většina jich je spíš kovaných. Takže toto bude výkovek, jo. Taky samozřejmě, když by to bylo odlité, tak pak by tady ta hrna, ten jazyk nebo ten, ta patka samozřejmě blbě zavalcovávala, jo, to je celkem logické, takže a toto je výkovek, jo, toto je za mě teda výkovek, našel jsem některé bývají elité, tady ty pouzdra těch kulových čepů, ale toto bude z největší pravděpodobností výkovek. A to je to víčko, jo, které tady bylo takto ze spodu, jo, to je to víčko, a pak tady je to futro, to pouzdro, podle mě je teflonové, jo, z nějakého kluzného plastu. No a pak tady je samozřejmě ten kulový čep. Jo, tak to vypadá nějak ten kulový čep.
Tak k tomu víceméně asi vše. A jediné, co teda poradím, tak dávejte si bacha na tady ty manžety. Když je ta manžeta praskla, tak se tam opravdu dostane nějaký brusný prach, nějaký písek, nějaký nepořádek, který pak vydře právě tady to plastové futro, toho nebo umělohmotné futro toho čepu, jo, které pak ten písek to vydře, ten brusný pak to vydře a pak to má samozřejmě vůli. Takže na to si dejte pozor, abyste na autě neměli tady tyto manžety na těch kulových čepech prasklé.